Mám pohovoriť o Ludvíku Lazarovi Zamenhofovi, iniciátoru Esperanta. Všichni víte, že se jako židovský chlapec narodil 15. prosince roku 1859 v Bialystoku rodičům Markusovi, někdy se také říká Mordechajovi, Zamenhofovi a Lidie Rozálii neboli Rochle Soferové. Jeho jméno znělo v hebrejštině Eliezer, v jazyce jidiš Lejzer a v ruštině Lazar. Zamenhof se vyslovovalo v němčině jako Samenhof, Saminhof, přeloženo Sémě a Bůr. V ruštině se vyslovovalo jako Zamenhof. Později se jména upravovala podle polského pravopisu. Zamenhof si říkal Hebrejec. Byl nejstarším synem z 12 dětí, dvě zemřely brzy po narození. Otec Lazara se pokládal za moderního žida. Byl přísným středoškolským učitelem zeměpisu a zejména jazyků a Lazar po něm zdědil chytrost. Matka byla dcerou hebrejského obchodníka, silně nábožensky založená, povahově něžná a Lazarovi dala do výuku srdce a cit. 14 let bydlela rodina Zamenhofovi v ruském impériu ve městě Bialystok v dřevěném domku na ulici Zelená. Dnes se toto město nachází v severovýchodním Polsku a ulice byla přejmenována za Zamenhofova. Toto místo dalo později směr všem Lazarovým cílům. Otec mluvil se synem rusky, matka jidiš. Ve škole mluvil se spolužáky polsky. Stejně tak i on sám hovořil později se svými dětmi ve vlastní rodině. V Bialystoku tehdy žilo mnohonárodní obyvatelstvo. Asi 3000 Poláků, katolíků, 6000 Němců, protestantů, 4000 pravoslavných Rusů, několik desítek Bělorusů a asi 18 000 Židů. Každý si mluvil po svém a nepřátelsky hleděl na druhé. Rodiče Lazara učili, že všichni lidé jsou si bratry, ale on svou citlivou dětskou duší vnímal, že zde panují náboženské, národnostní i jazykové konflikty. Velmi ho trápilo, že si lidé nerozumí. A již tehdy, jako desetiletý, začal snít o společném jazyce, který by patřil bez rozdílu všem a vyřešil jazykovou problematiku. A jakým byl Lazar školákem? Byl klidného chování, poslušný, pořádný, velmi chytrý student, zajímající se zejména o cizí jazyky. Ve škole mu říkali baron, a to pro jeho zdvořilé jednání. Jeho mladší bratr Felix o něm vypráví. Jako žák první třídy gymnázia jsem vstoupil do třídy s kohoukem na hlavě. Ten mě ovšem rychle sundali jako znesvěcující z boží svatyně. Rozplakal jsem se a hned jsem utíkal za Lazarem do 8. třídy hledat záchranu. Lazar mě zavedl k inspektorovi a představil mě. Inspektor se usmál a klobouk mě vrátil se slovy. Chlapče, vždy napodobuj svého bratra, který je ozdobou našeho gymnázia. Jdouce domů, zeptal jsem se naší ozdoby, jestli dnes za svůj poklesek nezůstanu pohodu. Lazar odvětil, nezůstaneš, nikdo přece doma neví o kloboukové epizodě. Ale Lazar byl nemocný, bledý a hubený a musel svá studia na gymnáziu na 2 měsíce přerušit. V té době již znal 3 cizí jazyky, otec ho doma učil ještě němčinu a francouzštinu. Po návratu na gymnázium studoval ještě s větším zanícením. Miloval Rusko a snil, že se stane ruským básníkem. Ale legenda o babylonské věži
dala jeho životu jiný směr. V roce 1873 bylo Lazarovi již 14 let a rodina se odstěhovala do Varšavy. Učil se asi 5 měsíců sám doma, zejména latinu, řečtinu, angličtinu a litevštinu. Ve svých myšlenkách se však stále vracel do Bialystoku, přemýšlel o společném jazyku a také na něm pracoval. Ve varšavských ulicích si povšiml ruských vývěsných tabulí s názvy Čajnaja, Stalovaja, Konditorskaja. Zaujali ho opakující se přípony Skaja a hned si to zaznamenal. Tato práce se později ukázala být velmi důležitou. Když bylo Lazarovi 17 let, přijal jméno Ludvík na počest anglického lingvisty Franciska Lodvika, o němž se dočetl ve spisech Jana Amose Komenského. Při studiích na varšavském gymnáziu stále svůj nový jazyk zdokonaloval. Adeptem na výuku se stal jeho bratr Felix a několik spolužáků. V 19 letech již všem předvedl zpracované slovní základy, použití předpon a přípon a nazval jazyk lingue universala. Jeho matka, která Ludvíka Lazara velmi milovala a podporovala ho, mu připravila malost oslavu k jeho narozeninám. Přišli spolužáci a slavilo se zrození nového jazyka. Zaspívali i hymnu bratrství, která začínala slovy: Nepřátelství národů padni, už je čas. Všichni lidé se musí spojit v jednu rodinu. Přítomen oslavě byl i otec, který však synovo jazykové hrdinství sledoval jen se schovivavostí. Považoval to za utopii. V roce 1879 ukončil Ludvík Lazar svá studia na varšavském gymnáziu s výborným prospěchem. Studenti se rozešli a on zůstal sám. Chtěl pokračovat ve filologii, avšak židovské děti v té době mohly studovat pouze medicínu. Bylo tedy rozhodnuto a Lazar odjel na univerzitu do Moskvy. Ale před svým odjezdem musel zabalit své zápisky o novém jazyce a otci je předat úschově a slíbit, že této další činnosti zanechá a bude se věnovat pouze medicínskému studiu, kterému má zajistit jeho budoucnost. V Moskvě se sešli studenti nejrůznějších ras a to opět posílilo Lazarovy myšlenky a touhu pokračovat ve svém započatém díle. Rodiče však neměli peníze na jeho studia v Moskvě a Ludvík Lazar se musel opět vrátit do Varšavy. S matkou hovořil o svém snu zbratření národů a ptal se po svých zápiscích. Nešťastná matka mu musela říci krutou pravdu. Otec je spálen. To však Lazara nezlomilo. Vše se psal znovu, mnohé opravil a zdokonalil. Současně obletěla svět zpráva o vytvoření umělého jazyka Volapyk. Zamenhof měl o něj velký zájem, přečetl ho, ale spokojen nebyl. Svá studia ukončil na Varšavské univerzitě, získal titul lékaře a odjel do Litvy, obce Veisej, kde začal svou práci na všeobecném lékařství. Nemocné a trpící pacienty však velmi litoval a zjistil, že se na tento směr lékařství vůbec nehodí. Rozhodl se pro oční lékařství. Nové poznatky tohoto oboru získal ve Vídni a po návratu započal oční praxi ve Varšavě. Své lingue universala stále zdokonaloval a dal mu nový název Lingua Internacia. Jako 27-letý se seznámil se sympatickou Klárou Kejlou Silberníkovou, dcerou obchodníka z Kalnasu.
Lazar s ní o svém jazykovém projektu hovořil a jí to velice zaujalo. A již tehdy byl rozhodnut Lazar vydat své dílo tiskem. Scháněl však peníze a vydavatele. Oba mladí lidé v sobě našli zalíbení a 30. března roku 1887 se zasnoubili. Ludvík Lazar své budoucí nevěstě vysvětlil svou ideu a zeptal se jí, zda s ním chce sdílet jeho osud. Ona souhlasila a v jeho snažení ho doživotně podporovala. Lazarův otec Markus konečně porozuměl synově snaze o společný jazyk. Zašel za svým přítelem Vlogodovským, který pracoval na cenzurním úřadě a poprosil ho, aby dal svolení dílko jeho syna vytisknout. První kniha. Dne 26. července roku 1887 spatřila světlost světa 40-stránková brožurka s nápisem Doktor Esperanto, mezinárodní jazyk, předmluva, kompletní učebnice pro Rusy, cena 15 kopiejek, vytiskl Christian Kelter roku 1887, Varšava. Obsahovala předmluvu, gramatiku se 16 pravidly, textová cvičení a slovníček asi s 900 slovními kořeny. Jazyk sám jméno neměl, ale pseudonym Doktor Esperanto se brzy rozšířil a dal název vznikajícímu jazyku. Zamenhof se zřekl svých autorských práv a prohlásil, že nechce být považován za tvůrce, ale pouze za iniciátora jazyka, který bude společným všem lidem na světě. Zveřejnění jazyka považoval Zamenhof za jednu z nejdůležitějších událostí svého života a dočkal se tak osobní spokojenosti. Kolébkou Esperanta se stal Jaristov, kde vznikla myšlenka, Vejseli, kde byla idea tříděná, a Varšava, čtvrť Muranov, kde došlo k jejímu uskutečnění. Svou první knihou Zamenhof upozornil na ztrátu času i prostředků pro výuku několika jazyků a vyvodil z toho, jak užitečné by bylo, kdyby člověk potřeboval k dorozumění jen dva jazyky, mateřský a neutrální. 9. srpna se Lazar oženil s půvabnou a vzdělanou Klárou, která se Esperanto naučila a stala se manželovou důležitou spolupracovnící a první esperantistkou na světě. Klářino jméno padlo z velké části na zaplacení tisku brožury. Itchán byl projektem nadšen, Esperanto se naučil a svého zetě vždy finančně podporoval. Novomanželé se nastěhovali do chudého bytu ve Varšavě. Společně rozesílali první knihu, jak již byla brožura označována, do redakcí časopisů i osobám v cizině. Nedlouho po jejím vydání navštívil doktora Zamenhofa v jeho oční ordinaci jeho vrstevník a polyglot Antonín Grabovský v Skouce. Ču eble vi estas doktoro Esperanto? A první konverzace byla na světě. Zamenhof žádal esperantisty, aby mu napsali připomínky a své názory na první knihu. Ty pak sepsal a odpovědi uveřejnil v roce 1888 spolu s dalšími texty ve druhé knize, psané již v Esperantu. Také se mu narodil syn Adam. Zamenhofovi však prožívali i mnohá utrpení. Lidé neměli čím zaplatit lékařskou péči, Ludvík Lazar léčil jeden den v týdnu zadarmo a v noci se věnoval Esperantu. Na vydání dalších učebních pomůcek pro žáky, kteří se chtěli Esperanto učit,
nebylo dostatek peněz. Objevil se však člověk s noblesním citem, zeměměřič Wilhelm Trompeter z Westfálska. Ten dobře odhadl Zamenhofův cíl a anonymně mu nabídl 100 německých marek na 3 roky, aby mohl zaplatit tisk potřebných časopisů a pomůcek k výuce. Nastala doba volného rozvoje esperanta a i v Petrohradě již existovala první esperantská organizace. Roku 1889 byl vydán adresář esperantistů z různých zemí a narodila se mu dcera Sofie. Bohužel v roce 1892 zemřela Lazarova matka Rozálie, což ho velmi ranilo. I otec byl z toho velmi nešťastný, děti ho litovali a tak se všichni společně nastěhovali do židovské čtvrti Dzika a zůstali tam až do druhé světové války. V lékařství se začalo dařit poněkud lépe, ale Ludvík Lazar pozoroval, že se jeho zdravotní stav zhoršuje. V tomto období se také začal podepisovat všemi jmény, ale dodnes se neví, v jakém pořadí. Stále se zabýval zdokonalováním jazyka, překlady literatury a přemýšlel, zda se lidé, znající esperanto, ve světě domluví. Situace se brzy vyjasnila. Ve francouzském městě Calais se sešli v roce 1904 francouzští esperantisté s anglickými z Bohemie. Rozuměli si všichni a navrhli uskutečnění kongresu ve městě Boulogne-sur-Mer. Narodila se Boulogne. První světový esperantský kongres se konal v roce 1905 v Boulogne za účasti asi 700 esperantistů ze 20 zemí. Nechyběli ani Zamenhof a Klára, byla to totiž jejich první dovolená. Ve svém emotivním zahajovacím proslovu mimo jiné Zamenhof řekl: dnes se mezi pohostinými zdmi Boulogne-sur-Mer sešli ne Francouzi s Angličany, ne Rusové s Poláky, ale lidé s lidmi. Tímto vyjádřením povýšil název člověk nad národnost. Zahájení ale provázel incident. Organizátoři tehdy Lazarův projev cenzurovali a vyškrtli poslední sochu modlitby pod zelenou zástavou, jejíž část zněla: spojte se, bratři, sepněte ruce, všichni nechť zbraně své složí. Křesťané, Židé i Mohamedáni, my všichni jsme synové Boží. Zamenhof pochopil, že mu lidé esperantem porozuměli. Od tohoto data byla založena tradice pořádání světových kongresů každoročně a v jiné zemi. Kongres přijal deklaraci o esperantismu, rozhodl, že odznakem bude pěticípá zelená hvězda, schválil esperantskou vlajku a hymnu La Espero. Za základ je považováno fundamentové esperanto, v němž nikdo není oprávněn provádět změny. Zamenhof obdržel řád čestné legie na radnici v Paříži. Udělila mu ho Akademie věd a při této příležitosti byla na počest Zamenhofa posvětlena Eiffelova věž. Zrodila se také i myšlenka tolerance. Další Zamenhof úsek se nazýval Hilelismus a Homaranismus. Po návratu z Boloni začal Zamenhof intenzivně pracovat na náboženském spojení lidstva. Inspiroval ho k tomu vzdělanec Hillel, který šířil o světu v Palestině. Svá kázání končil slovy: co je ti nepříjemné, nedělej ostatní. Svůj etický komplex nazval Zamenhof
hilenismus a vydal brožurku, v níž řešil židovskou otázku. Chtěl vytvořit i univerzální náboženství. Brožurku dokončil a vydal další dílo pod názvem Homeranismo, světoobčanství. Projekt se mu ale nezdařil a zůstal jen hlasem volajícím v polštině. V roce 1909 se španělský král Alfons zajímal o Esperanto a jmenoval Zamenhofa komandérem řádu Izabely katolické. V roce 1912 na 8. mezinárodním kongrese v Krakově rezignoval Zamenhof na všechny oficiální funkce i na titul mistr. Jestli chcete o mě hovořit, řekl organizátorům, můžete mě jmenovat synem polské země. A na dalším kongresu v Bernu v roce 1913 již neseděl v estrádu, ale mezi účastníky kongresu. Psal se rok 1914, začala první světová válka a končilo tak i přátelství mezi národy. Zamenhof válkou velice trpěl nervově a stresy zhoršily jeho srdeční nemoc. Oční ordinaci převzal jeho syn Adam. Ruská armáda plenila území, vládla chudoba, hlad a zima. 14. dubna roku 1917 v nepřátelském stavu mezi národy zemřel doktor Ludvík Lazar Zamenhof. Bylo mu 57 let. Při pohřbu mimo jiné projevy byla pronesena i tato slova. Přijde moment, kdy celá polská země porozumí, co dal Ludvík Lazar Zamenhof své vlasti. Zamenhof je pochován ve Varšavě ve stejném hrobě s manželkou Klárou, která ho přežila o 7 let. Zamenhof si přál, aby náboženská etika byla realizována v nové formě a aby se hrůzy války nikdy neopakovaly. Ani to se mu nesplnilo. Vypukla druhá světová válka, válka o mnoho hrůznější, ve které zahynula velká část jeho rodiny. Ludvík Lazar Zamenhof miloval všechny lidi a vždy jim chtěl pomoci, ale jeho námaze nebylo ještě dostatečně porozuměno ani dodnes. My, esperantisté, však k němu cítíme velkou úctu. Přejme si, aby zelená vlajka vlála světem i nadále, třeba i pod vedením jeho budoucího pokračovatele. Děkuji vám.